Pojď. Ano, to je in. Nice. Bylo rychlý. Jo, ještě jedna. A teďka tréně by měl mít, ano. A zakončuj. Dobrá. Dobrá! Hezky, Kuba. On to dá. No. Ano! Je to Kamil Křížán a ten se dívá hladově a ty kokšo, je to gól! Přední tyč a jsme doma. Kamil Křížán skoruje v 71. minutě a zvyšuje utkání na 4-1. Střelí. Ani Stančo to ani Byl nepohled. pěkný. Přesně tak. Kuba to hraje na jistotu. Dává si s Péťou. Maty? Dává Treňovi. Dává Treňovi. Tréňa? Treňa Matimu. Tréňa Matima, zakončuj! Mati centruje. Centruje! A ještě! Ano! A to je gól! Výborně! Dělali jsme to A krásný. tady fandí Radci. Let's go. Dělali jsme krásnou akci. Viděli jsme krásnou akci, která proběhla lokální tým a máme tady 87. minutu, zastavu 5-1. Naši kluci A- velice pěkně. Ano, krásně, pan trenér Jelínek nahrává Kubovi a Kuba dává na druhýho Kubu a ten zakončí a je to gól! Kuba krásně. Výborně, už druhý gól, co padl v tomhle zápase od Kubu. A možná se dočkáme i hat-tricku během 3 minut. Přesně. A neprošel míč. Kuba Matě to sbírá. Krásně si to nahrál. Pan Peťa Sklepávačka za 1. a Kuba na míči. Kuba na nahrál na míči. dolejný Treňovi, Honzovi. Treňa Honza to nahrál. Treňa Honza dává Kamčovi do běhu. Kamčo by měl... Se bude vápna. A to je gól, Kuba. A je to hat-trick! Máme to jasně, triko od Kubu. Je to Kuba. Predikce neselhala a během 89. minuty dává Kuba hat-trick. Během 2